Tak fajn, před hodinou a půl jsem se vrátil z noční směny a koukám. Vyšlo nový video ohledně Batman vs Superman a to další scénka. Minule, když to vyšlo, tak to byla scénka, kde Superman prostě rozlomil dveře Batmobilu a prostě si pokecal s Batmanem. A já jsem zvědav, co tohle bude za scénku, tak... Vypojím. Sluchátka. Tak. Je to dobrý nastavení? Jo, tak. Zvuk. Tak jdeme na to. Ano. Hezky z traileru. Jak pěkně proletěli budou. Jo, hezky. Ten ho hodil přímo na ten reflektor. Silná slova. Plynový granát, jako proč? Dalo se to čekat, že tím proletí, no. Ten granátomet. A to bylo všechno. Chtěl jsem víc. Ach jo. Ale musím uznat, že tenhle ten klip mě ještě víc navnadil na film, ale prosím, ať už nevydávají žádný klip a žádný TV spot. Prosím. Prosím pěkně. Kolik dní, no spíš kolik týdnů nás zbývá do premiéry? 4 týdny. Super. Aspoň, že se nám to krátí rychlejš, no. Tak lidi, to byla moje reakce na tento nový klip. Doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud se vám toto video líbilo, můžete dát like, koment nebo sdílet toto video. Jo, a nezapomeňte dát taky odběr, čímž podpoříte tvorbu těchto videí. Já se s vámi prozatím loučím a u dalších videí čau.